První třetině jsme zase prohrávali a zatím se nám ještě nepodařilo nepříznivý vývoj otočit, tentokrát ano. Takže ta první třetina pro nás vyzněla dobře, druhá, tam si myslím, že poznamenalo velké vyloučení z naší strany, nebo velké množství vyloučení z naší strany, tou nedisciplinovaností asi naší, ale myslím si, že při hře 5-5 jsme tu třetinu zvládli lépe, ale bohužel jsme v ní potom dostali ten gól na 3-3 a třetí třetině to byl boj zase s mnoha vyloučenými z naší strany, ale zvládli jsme to a prodloužení jsme byli šťastnější. My jsme vstoupili do utkání relativně velmi dobře, my jsme pohyb, kvůli po vítězství, kvůli sám střelit gol, pak samozřejmě během 20 vteřin soupeř otočil krásnou akcem a se dá říct, ty tyče byly opravdu povedený a my jsme šli do kabiny do stavu 1-2, přestože si myslím, že jsme nehráli špatně. Druhá třetina byla z naší strany slabší a nám paradoxně opravdu nepomohly přesilovky, v kterých jsme se trápili a zaplať pánu, že se podařilo vyrovnat. No a třetí třetina, ten zmar v těch přesilovkách, bohužel pokračoval.